Hello dear viewers, I am Rachel and this is Sarah. Hele, nechte angličtiny, jsme tu úplně k něčemu jinému. OK, tak start. Co jsem ti říkala? Ve dnech 26. až 28. března se děti pěveckých a dramatického kroužku i školní televize zúčastnili tradičního soustředění v jasení. A moc si to užili, viď, Rachel? Yes, exactly. No jo, no, už končím. And děti si mohli enjoy spoustu film, her a jiné fun. Jí už asi nepřesvědčím. Kde? Nejprve jsme jako každý jel transported pěšky, poté se children vybalili, vybrali rooms a zabydleli. Pak se vypravili na small svačinku, no a šlo se na games. Wow! Ale úplně nejdřív si zašli na procházku k Vicky Kaletové se podívat na zvířátka. Poté dělali trička a kreslili své portréty. Celé afternoon strávili hraním gamesu. K večeru je pak vizitet mistr ředitel a pan teacher majetny. Zahráli si například horolezce. Hráli jsme tu vlakové karty. Židličkovanou. S kostkami. No, hráli jsme takové různé hry, hlavně by to pochopili děti z první třídy, z druhé až po tu pátou třídu, takže to byly většinou takové kostkové hry a takové soutěživé. Večeru si pak děti užili diskotéku a měli na ní různé názory. Legrace. Svandovně. Dobře. A co si nejvíce enjoyed? Hry. Skáču! To jsem nedělala, ale určitě si to užili. Asi jo. Já taky! This bude asi end. Těšíme se na další reportáže, které s námi budete moci sdílet ve štěstí, lásce. Kdo psal ten text? Kdo asi? XD. So we watching forward to seeing you. And příště na viděnou. Bye bye. Můžeš toho už nechat? Me? Jo, ty. Why? No nic. Vy se ještě díváte? Yes. To je trapas. Oni se dívají a my se tu hádáme. No nic. So now bye bye. Už tě a tebe chytám. Naschledanou. Naschledanou.